seznámíme s převodem hnací síly motoru na hnací kola a s dalšími zařízeními osobního automobilu. Dvě hlavní části automobilu jsou karoserie a podvozek s příslušenstvím. Vidíme úplný podvozek osobního automobilu Škoda Octavia. Karoserie je celokovová, uzavřená, dvoudveřová, čtyřmístná, s prostorem pro zavazadla. Nyní se seznámíme se složením a činností převodného ústrojí a dalších zařízení na podvozku automobilu Škoda Octavia. K převodnému ústrojí patří spojka, převodovka, kloubový hřídel a rozvodovka, pomocí které se rozvádí hnací síla motoru na obě hnací kola. K podvozku patří ještě další zařízení nutná k provozu vozidla. Je to řízení, které slouží k udržování směru jízdy. Dále brzdy. Vozidlo má pomocnou brzdu, ruční, a provozní brzdu, nožní. Obě brzdy působí na sobě nezávisle, přičemž pomocná brzda je mechanická a provozní kapalinová. K dostatečnému pérování vozidla slouží vpředu dvě spirálové pružiny s tlumiči a vzadu příčné pero listové s dvěma progresivními listy a rovněž s kapalinovými tlumiči. Na příčky páteřového rámu se upevňuje karoserie vozidla. Ukažme si nyní převod hnací síly motoru. První část převodného ústrojí je spojka, která zapíná a vypíná převod hnací síly do převodovky. Je upevněna na setrvačníku a ovládá se spojkovým pedálem. Hlavní části spojky jsou setrvačník, spojkový kotouč s obložením, přítlačný kotouč, štít spojky s vypínacími páčkami a vysouvací valivé ložisko. Spojka je uložena ve skříni. Ukažme si spojku na grafu. Spojku tvoří setrvačník, nosná část spojky, spojkový kotouč obložený nespalitelnou hmotou, přítlačný kotouč přitlačovaný pružinami k setrvačníku. Dále tři vypínací páčky postavené do trojúhelníku. A spojkový pedál. Na spojkovém hřídeli je vysouvací ložisko s pouzdrem. Spojka je uzavřena štítem spojky. Uvidíme činnost spojky. Při sešlápnutí spojkového pedálu se prostřednictvím páček, z nichž vidíme dvě, přemáhá tlak pružin na přítlačný kotouč, který se oddálí od setrvačníku. Tím se uvolní spojkový kotouč a tak přeruší převod hnací síly motoru. Spojka je vypnuta. Při uvolnění pedálu přitlačí pružiny přítlačný kotouč k setrvačníku a dochází opět k sevření spojkového kotouče. Spojka je zapnuta. K zachycení tlaku pružin při vypnutí spojky slouží vysouvací ložisko. Zmenšuje také tření styčných ploch vypínacího ústrojí. Zopakujme si činnost spojky při provozu na podvozku. Se šlápnutím spojkového pedálu, které si znázorníme rukou, dochází prostřednictvím vysouvacího ložiska a vypínacích páček
oddálení příklačného kotouče od setrvačníku a spojkový kotouč mezi nimi je tak uvolněn. Spojka je vypnuta. Uvolněním pedálu se spojka zapíná. Tak dochází ke spojení nebo přerušení hnací síly motoru do převodovky. Spojka je vypnuta, soukolí převodovky je v klidu. Spojka je zapnuta, soukolí převodovky je v pohybu. Převodovka je další částí převodného ústrojí a slouží k měnění převodů podle zatížení motoru. Její části jsou skříň, do níž úzký hnací hřídel, předlohový hřídel, na kterém jsou kolečka postupné velikosti podle požadovaných rychlostních stupňů. Do hnacího hřídele je otočně uložen hřídel hnaný, na něm jsou nasazeny synchronizační spojky třetího, čtvrtého a druhého rychlostního stupně a ozubená kolečka jednotlivých rychlostních stupňů. Na konci hnaného hřídele je unašeč kloubového hřídele a pohon rychloměru. V horním výku převodovky je zasouvací ústrojí s pákami a táhly, ovládanými řadicí pákou u volantu. Ukažme si převodovku na grafu. Do skříně převodovky úzký od spojky hřídel hnací. Ozubené kolečko hnacího hřídele zabírá do kolečka hřídele předlohového, na kterém jsou kolečka jednotlivých rychlostních stupňů. Do hnacího hřídele je uložen otočně hřídel hnaný, na kterém jsou kolečka a synchronizační spojky převodových stupňů. Kolečko prvního rychlostního stupně je nasazeno neotočně na drážkách a slouží zároveň jako synchronizační spojka pro kolečko druhého rychlostního stupně, které je na hnaném hřídeli nasazeno volně, otočně. Volně, otočně je také nasazeno kolečko třetího rychlostního stupně. Dále je na drážkách hnaného hřídele nasazena neotočně synchronizační spojka třetího a čtvrtého rychlostního stupně. Na vlastním čepu, v našem pohledu za oběma hřídeli převodovky, je nasunuto dvojkolečko pro zpětný chod. Na hnaném hřídeli je dále šroubové soukolí pro pohon rychloměru a na konci hřídele je unašeč kloubového hřídele. Na výku převodovky je řadicí ústrojí, které tvoří vodicí tyče a zasouvací vidlice. Vidíme vodicí tyč a zasouvací vidlici pro zařazení zpětného chodu. Nyní vidíme vodicí tyč a zasouvací vidlici pro zařazení prvního rychlostního stupně a druhého rychlostního stupně. A konečně vodicí tyč a zasouvací vidlici pro zařazení třetího rychlostního stupně a čtvrtého rychlostního stupně. Ukažme si synchronizační spojku, která při řazení synchronizovaných rychlostních stupňů roztáčí zastavená kolečka na úroveň otáček hnaného hřídele. Vnitřní část spojky je nasazena posuvně, ale neotočně na drážkách hnaného hřídele. Vnější část spojky rovněž posuvně a neotočně na vnitřní části spojky. Vlastní synchronizaci provádí synchronizační kroužek, ve kterém je vložen kuželový třecí kroužek. Tyto kroužky jsou sunuty vnitřní částí spojky, až dosednou na převodové kolečko voleného stupně. Při dalším tlaku se převodové kolečko roztočí synchronně, to je stejnými otáčkami jako celá synchronizační spojka.
Pak teprve se přesune vnější část spojky svým vnitřním ozubením na ozubení převodového kolečka. Tak je uskutečněno její snadné a nehlučné spojení. Podívejme se na činnost synchronizační spojky při změně převodu ze 4. na 3. rychlostní stupeň. Při vypnuté spojce a nezařazeném stupni se zastaví hnací i předlohový řídel, tedy i kolečko voleného stupně. Synchronizační spojka se otáčí dále s hnaným řídelem. Je sunuta vidlicí a pomocí synchronizačního kroužku roztočí převodové kolečko voleného stupně na úroveň svých otáček. Pak teprve se přesune vnější část spojky k pevnému spojení hnacího řídele s řídelem hnaným. Činnost synchronizační spojky umožňuje nehlučné řazení synchronizovaných převodových stupňů bez dvojího sešlápnutí spojkového pedálu a použití tzv. Meziplynu. Zopakujme si činnost převodovky při provozu na podvozku automobilu. Pohyb řadicí páky se přenáší pomocí táhel a pák do převodovky. Přenosem tohoto pohybu na zasouvací vidlice dochází k řazení rychlostních stupňů. První stupeň, druhý stupeň, třetí a čtvrtý rychlostní stupeň. Vidíme dvojkolečko zpětného chodu na čepu s vlastní zasouvací vidlí a otvor pro nalévání a kontrolu převodového oleje. Řadicí páka je uložena kloubově na sloupku řízení. Další částí převodného ústrojí je kloubový hřídel, který převádí hnací sílu motoru z převodovky do rozvodovky. Kloubový hřídel je spojen s hnaným hřídelem převodovky a má dva klouby, které umožňují hřídeli výkyvy i při otáčení. Druhý kloub hřídele je asi v těchto místech. Kloubový hřídel úzký do rozvodovky kuželovým pastorkem, který zabírá do talířového kola, na němž je upevněn diferenciál. Rozvodovka slouží k rozvádění hnací síly motoru na obě hnací kola a diferenciál k vyrovnávání obvodových rychlostí kol v zatáčkách. Podívejme se na diferenciál na grafu. Diferenciál se skládá ze skříně, ve které jsou na čepu nasazena dvě ozubená kuželová kolečka, takzvané satelity. Satelity tvoří zubové spojení mezi planetovými koly, upevněnými na vnitřních koncích hnacích řídelů. Diferenciál je upevněn na talířovém kole rozvodovky, které je poháněno kuželovým pastorkem. Pastorek a talířové kolo tvoří stálý převod z kloubového hřídele na hřídele hnací. Hnací hřídele jsou s ohledem na výkyvné pérování zadních kol uloženy v planetových kolech výkyvně pomocí kamenových kloubů. Ukažme si činnost diferenciálu názorně na malém modelu. Vidíme v řezu skříň diferenciálu se dvěma satelity na čepu. Tvoří zubovou spojku mezi planetovými koly. Diferenciál je upevněn na talířovém kole, poháněném kuželovým pastorkem. Při přímé jízdě tvoří satelity pouze zubovou spojku a nejsou v činnosti. Neotáčí se a planetová kola se točí stejnou rychlostí. Vidíme názorně, že různou rychlost otáčení kol umožňují v podstatě satelity svým odvalováním po planetových kolech. To umožňuje rozdíl, to je diferenci otáček kol v zatáčkách, kdy se vnitřní kolo po kratší dráze otáčí pomaleji, než kolo vnější po delší dráze. Zopakujme si činnost diferenciálu na podvozku vozidla.
Pastorek otáčí talířovým kolem, na němž jsou ve skříni diferenciálu na čepu dva satelity, které se nyní otáčejí a tím vyrovnávají obvodové rychlosti hnacích kol. Při přímé jízdě tvoří satelity jen pevné spojení mezi planetovými koly, upevněnými na vnitřních koncích hnacích řídelů, které probíhají kyvnými rameny zadní nápravy k hnacím kolům. Převodový olej se nalévá tímto otvorem. Ukázali jsme si celé převodné ústrojí, kterým se na zadní hnací kola převádí hnací síla motoru. Ukažme si ještě další zařízení nutná k provozu vozidla. Je to řízení, které slouží k ovládání směru jízdy. Pohyb volantu se šroubovým převodem a soustavou tyčí a pák přináší nařízená přední kola.